the street, I'm just smiling big at everybody. 2 more blocks and I'll be at your door. Overcome, brother, nothing keeps me melancholy. Spread my wings, so damn ready to soar. And there couldn't be a better taste. Jasně. Ahoj. Nazdar. Nazdar. My jsme teď na cestě na naše svatební místo, protože se za 2 dny bereme. To je strašně divný. A je to super. Je to super, akorát máme strach z počasí a já bych hrozně chtěla, abys udělala takový ten střih. Já se modlím za to, aby jako bylo hezky. Předpověď je katastrofální, ale podle té předpovědi by měla být apokalypsa následujících 12 dnů a mělo být jenom chcát, což prostě není jako možný, jo? To už by varovali s povodněma, to mi neříkej. Takže já prostě manifestuju, že bude dobře, ať je klidně kosá, je mi to jedno, ale prostě ať nechčije. Jsem ochotná přijmout přehánky, ale prostě nechci žádný průtrže. Já jsem si našla i nějaký pohanský tradice, co se má dělat. Mám s tou vařečkou? Jo, vzala jsem si vařečku ve Zusilu, že se má prej dát vařečka tou kulatou částí, madlem vlastně do země, aby ta vařečka byla vlastně do nebes a má se to udělat den před svatbou nebo v den té svatby. Takže to udělám den před svatbou a pak jsem si našla i nějakou modlitbu, kterou mám odříkat v kruhu. Udělám všechno. To bychom mohli natočit, to by mohlo všechny, takhle, co se budou brát, zajímat, takhle, jak zahnat déšť pomocí staroslovanských nějakých. Ano. Já budu vyvolávat duchy z minula a hlavně, samozřejmě tam psali i o podříznutí slepice, ale naše slepice mám moc ráda a to bych neudělala. Tak to tam teď zkontrolovat, už se to tam všechno jako chystá, už od včerejška, takže už od včerejška to tam chystají, dneska to tam jdem zkontrolovat, pak se vracíme zpátky do Brna. Tady rovně. Jo. Jdeme do Brna ještě vyřešit nějaké věci, vracíme se pak zpátky, spíme tam a zítra se v tom pokračuje, v tom chystání, už přijedou nějací hosté už zítra a pak pozítří to vypukne, to slunečný počasí, beru opalovat. Tady je náš kostel. Tady se budeme brát. Ten nejkrásnější kostel, co jsem chtěla. Hlavně byla hrozná halus, protože my jsme se jeli podívat na to svatební místo a vůbec, že jsme neměli vybraný kostel a koukali jsme se prostě tady po okolí, co je tady za kostely. A jeli jsme a úplnou haluzí, že jsme na něho narazili, že úplně vykukoval prostě. Jo. A my máme svatbu v modrých jako barvách a ten kostel je modrý. Halo, kdy jste viděli modrý kostel? Kdy? Kde? Já nikdy. No a tak jsme zaklepali na faru a paní farářka byla úplně úžasná a máme to 5 minut od toho našeho místa. Je to, kdybych jako plánovala, kdybych si dala, že chci najít modrý kostel v dojezdové vzdálenosti 10 až 15 minut od našeho místa, tak to nenajdu. No a za chvilku jsme tam. A hrozně se právě těšíme, protože poprvé uvidíme, jaká bude asi velikost toho našeho velkolepého stanu. Tam bude vlastně podlaha, ale myslím si, že oni už musí oni včera postavili podlahu, ta je hotová a vlastně dneska už stavili ty konstrukce, takže si myslím, že to tam zhruba. A vzhledem tomu, že jsme brali ten největší, co byl, tak jsme zvědali, jak jsme to přehnali. Já doufám, že moc. No, jo. Mám ráda velkolepé věci přehnané. No já to tak nevnímám. Prosím. Tak jako mám rád hezký věci, ale jakože... No dobře, mám rád hezký věci, no. Jsme na místě. My jsme na místě. Už to tady chystáme. Konání svatby. Už mám asi tak 3. proseko tady. A moje kamarádka, co je floristka, dělá nám kytky, tak věří konspirační teorii, že Labubu jsou Pazuzu a jsou to démoni, tak jsem si svého Labubáka připla tady na láhev proseka. No. A my vám tady uděláme takovou menší tour. Hi, what you doing here? You want to see my home? Come on, let's inside. This is my garden. Yeah, it's my stone flats. No a tady máme co teda? Tady je
Tady prostě je takový ubytko slash zázemí. A tady bude nějaký jako posezení a tak, to se ještě chystá. Jo, tady je taková základna. Bydlí Samara. Jo, my tady máme Samaru, ano. A Zlí Svatebčané tady. Cože, Zlí Svatebčané? Sice nás budou štvát, tak No nás na sere poletí do studny, no. Tady máme skřítky. A tady jdeme na main stage. A to už je to nejhlavnější. To už je to nejhlavnější. Můžu dát nějakou hudbu. Hlavní stan. Tady ještě budou stoly a tady ty stromy ještě se jako kdyby dá se jim tvar, dají se do toho kytky a budeme mít stromy na stolech, protože to miluju. A tam vzadu bude pódium, tady bude parket, tady pak holky dají ještě nějaké posezení. No bude to krásný. Víš, tady u toho parketu dají ty sedačky, že prostě nebudeš už moct. Jo, tak si jako sedneš, pro odpadlíky. Počiluješ a pak můžeš i tančit. A tady tohle celý bude pódium. Tohle celý. Tady budou prostě muzicírovat, tančit, prostě cokoliv. A lustry jak na Titaniku. Kaž? Prostě roust do snova jak hovado. No to čumím. To jsem to vymyslela, co? Nádherně. Já jsem to vybrala, co? Cože? Ne, to není hovno, to je nějaký hrozen. Špendlík. Špendlík? Špendlík. Lepší jak hovno. My to tady máme řešený takhle. Máme tady fontánu. Tady budou zítra, tady bude prosekován, tady budou bary. Takže prostě si půjdeš z toho stanu, názorně to ukážu. Ano. Prostě dojde ti proseko, nebo drink a řekneš si, tak já jdu. Jo, i kdyby chcelo, tak to tady zítra ještě zastřešíme takovejma trůhelníčkama. Wow. Tak ten klip, cause girls like you. A já pojedu kolem tebe a ty se budeš točit. Ty se musíš točit. No. Takže tady bude... To jsou hamaky. Mě trošku děsí, to vypadá hrozně obřadně ty hamaky tady. Jaký hamaky? Co to je? No hamaka, houpací síť, ne? Aha, aha. No je to krásný. A teď je 19:43. No, ale že A my ještě čekáme, protože ten stan je jako podsvícený, tak čekáme, až se víc jako padne shine. A my vám ukážeme další část tady toho objektu. Jakou? Co? Jakou? No, musíme ukázat, kde budeme mít Co? gamblingový stany. A ohniště, na kterém se budou dělat buřty. Ukážu sebe, nemám ovladač, tak ji nezapnu. Ale jinak máme tu i fontánis. Mně se líbí, že tu máš jako hezkou cestičku do toho pokoje. A tady budou stát gamblingové. Labubu, ukaž. Tam budou gamblingový stany, jako říká. Tady budeme zítra grillovat. Ne, ale já musím říct, že já jsem měla hrozný problém, že najít místo. No. A tady tohle místo splňuje naprosto jako všecko. Můžete si tady mít vlastní catering. Jako uspíte tady lidi, nebo jak se řekne, uložíte tady lidi, jakože tady můžou přespat. Je to krásný, jakože lepší místo jsme fakt najít nemohli, jakože tady je to úplně na 1000% perfektní. A prostě tady jo, pátek, pohoda, sedneš, dej sem bůřt. Aha. A dobrý. Já vypadám jak prase. Tady takhle je výhled pěkně na všechno. No a kde jsme vlastně vůbec? Jsme ve Velkých Opatovicích v Celestia Houseu. Jo. Na nejkrásnějším místě na světě. Je fakt, že jakože tak obrovský místo a tak... Hlavně my jsme potřebovali nějaké místo, kde si můžu splnit můj sen a to je tady ten přehnaný stan. To byl vždycky můj sen. A nikde na to neměli vlastně, že? Jako možnost a hlavně, když už, tak jsme si museli brát jejich catering a tady si zajišťujeme catering sami, který chceme my. A vlastně tady máme naprosto volnou ruku, je to skvělý. I alkohol. Naši barmani, naše výčepy,
žádný kolkovní nic, takže to nejvíc cením. Pojedeme za holkama. Ukážeme, ukážeme naši květinovou výzdobu. To je obrovský tady. Ty vypadáš úplně malinkatě tady. Já jsem fakt zvědavý, kdo se tady bude koupat. Kdo se omylem vykoupe v kašně. Vítám vás na Celestia Houseu ve Velkých Opatovicích. Tato budova byla vystavěna v minulém století. V letošním století upravili, jak můžete vidět, prošla rozsáhlou rekonstrukcí. Pokračujte prosím za mnou. Tak, tady máme zásoby na zítřek. No. Zázemí pro kapely. Já se bojím. Florentina plno! Cože? Počkej, nech mě. Jo, to musím dát to. Aha, co to je? To je prostě nosič na sklenice. Prostě chceš prosecco, přinesu, není problém. I z lafufu. To je fakt rozličný. Tak jsem to má vesnička, ne? Já jsi myslela, že na tebe nepřijdu. Já si prdel, jsi to myslela, že tak. Na každém stole je strop. Ale tohle je beta verze. Beta verze, ano. Budou stříhané jako do tvara, budou tam kytky a tohle bude všechno schovaný, tady budou kytky podél toho. Můžeš to sundat, je těžké jak hovado. To zvládneš. Neblbni, jestli si natáhneš a co? No, my jsme se včera neozvali, protože jsme šli spinkat a bylo toho moc. A ráno jsme museli jít koupit 14 kg limetek, nějaký pyré a miliardu dalších blbostí, ale teď jsme dojeli. To bude na to pódium, no. Snad to jako vyjde, ale jakože hele, tam jsou ještě díry, ale my to doděláme na místě, až to bude na místě. To je fakt krásné. Toto je do kostela. Co? Tohle? Aha. Tohle. Čum, to je na stůl. Před nás. A jo. Like a Queen Elizabeth. No, my se jdeme pár na stany. Já chrtá jak lítá tady. To je děs. Ty jsou nádherný, ale teda. Kolik tady bude ubytováno hostů? 24 hostů tady bude, jo? Jo. A máš tam jak koberečky, to čistěnky. Pokud tam nevleze ten chrt. Tak, já tady ukážu. Jako ideální je, aby tam bylo 6, jakože postelí. Ježiš, děcka. Co je? Je, přijel kamion další. Dante, pojď sem. A s čím zas? No, jo. Do stage. Dante, pojď sem. Dante! Pojď sem. Dante! Přijelo nám pódium. Come on. To má krev nebo na Pindouru má? Oddělejte to. To je klíště nebo kapka krve? Počkej. Nebo to je nějaká borůvka. To je nějaká borůvka, no. Nějaký plot. No, takže přípravy jsou v plném proudu, že, lásko? Nevíme, co dřív, no, tak není moc ani času na natáčení. Na parket, lásko. Ukaž, na něm budeš tancovat. Ty se nebudeš. Jo, takže zákaz. No, tady se nám staví stage.
Chrté, pojď sem. Nazdár, kocore. To je super pódium. Jo, líbí se ti? Chrtík je tady úplně. Ježiščuna, krásný. Vidíš, jak je to krásný. Vidím. Že, Chrté? Je to krásný. Je to krásný. Tak obsadíme si poslední naše místečka na našem Juro, proslov. Až si pár koželek, abych mluvil do 106. Na moc mluvit nebudu. Okay. Něco mě vyber. Já to hledám. Třeba... Už to bude. Já teď nevím. No, takže takhle to tady u nás vypadá momentálně. Berete si Barboru Krčmovou. Takže počkej. No počkej. Oni pekelné za 3. Neptá se někdo? Jo. Tak jdem, máme si spoustu práce ještě. Já mám žízeň. Ahoj, práce.